Bookmedia pod značkou Audiotéka uvádí audioknihu Simona Skerova Gladiátor. Přeložili Ludmila Havlíková a Tomáš Havlík. Marek Holín. Kapitola první Ještě jeden obrat a na bočním větru už doplujeme k Matele prohlásil kapitán, zastínil si rukou oči a zadíval se přes pravobok na krécké pobřeží, zalité pozdním odpoledním sluncem. Na palubě vedle něj stáli někteří z pasažérů cestujících do Říma. Senátor, jeho dcera a dva centurioni. S nimi nastoupila v Cezareji také mladá dívka z Palmíry, služebná senátorovi dcery. Kapitán mohl být na svou loď horu spišný. Kdy si tvořila součást alexandrijské flotily, která dopravovala obilí přes středomoří do Říma. Byla sice už stará, avšak velice odolná a pokud to situace vyžadovala, její zkušený sebevědomý kapitán se s ní mohl bez obav vydat daleko od pevniny. Když tedy vyplula z Cézareje, zamířila rovnou na širé moře. O tři dny později se už blížila na dohled ke kréckým břehům. Dorazíme tam ještě před setměním, zeptal se římský senátor. Bohužel ne, pane, odpověděl kapitán a pousmál se. Nechci pokoušet štěstí a snažit se o přistání za tmy. Horus má plný nákladní prostor a velký ponor. Nerad bych s ním najel na skálu. Co tedy večer uděláme? Kapitán na okamžik stiskl rty. Do rozednění musíme zůstat dál od pobřeží. Stratíme den, ale jinak to nejde. Měli byste se pomodlit k Poseidonovi, aby jsme to zdržení dohonili po vyplutí z Starší centurion si roztrpčeně odfrkl. Zasraný cestování po moři. Nikdy nic nejde normálně. Měli jsme to vzít po souši. Druhý důstojník, vysoký, štíhlý mladík s tmavou kudrnatou kšticí, poplácal svého druha po rameni. A to jsem si myslel, že ten netrpělivý jsem já. Jenom klid, makroné. I tak dorazíme do Říma daleko rychleji, než bychom to zvládli po souši. Nějak jsi změnil názor. To ty jsi přece nenáviděl, moře. Pořád ho nesnáším. Ale chci se do Říma vrátit co nejdřív. Mám proto svoje důvody. No jasně. Centurion Macron na přítele spiklenecky mrknul a nenápadně kývl hlavou k senátorově dceři. Já se hlavně těším na nový umístění. Ulegí a natrvalo. Bohové jsou mi svědkem, že už jsme odvedli dost velký kus práce, aby jsme si to zasloužili, kamaráde. Dva roky na východní hranici. Už mám plný zuby toho vedra, písku a žízně. Teď chci nějaký příjemný místo v Gálii, kde si budu moct chvilku odpočinout. To říkáš teď, zasmá se Kato. Já tě ale znám, Makrone. Do konce měsíce začneš umírat nudou. To pochybuju. Chci se prostě vrátit k pořádný vojenský práci. Nemíním si už špenit ruce kvůli císařskému paláci. Kato souhlasně přikývl. Od té doby, co je naverboval Klaudiův v osobní tajemník a hlava císařské sítě špehů Narcisus, čelili oba centurioni neustálému nebezpečí o obvyklých rizicích spojených s vojenskou profesí nemluvy. Kato se zamračil. Tohle na nás bohužel nezávisí. Čím víc problémů vyřešíme, tím je pravděpodobnější, že nás znovu povolají. To je teda skvělý zamumlal makro. Do Pak si ale uvědomil, že vedle něj stojí senátor a jeho dcera a tak se na oba omluvně zadíval a odkašlal si. Pardon, Julie, omlouvám se za svou nevycválanost. Senátor se na něj usmál. V posledních měsících jsme slýchali i horší věci Centurione. Dokonce bych řekl, že jsme si na drsné vojácké způsoby zvykli. Jinak bych asi neschvaloval pozornost, kterou Kato věnuje mé dceři. Ne? Julia se rozesmála. Nemusíš se bát, otče, já už si ho skrotím. Vzala mladého centuriona za paži, láskyplně plně ji stiskla a Kato se usmál. Kapitán lodi se na ně zadíval a podrbal se na tváři. Vy dva se budete brát, slečno Julie? zeptal se. Dívka přikývla. Hned, jak se vrátíme do Říma. Doháje. Už jsem tě chtěl požádat o ruku, zažertoval kapitán a pak zaletěl rychlým pohledem ke Katonovi. V jeho obličeji nezahlédl ani stopu po jizvách, které obvykle brázdily tváře ostřílených vojáků. Byl to rozhodně nejmladší centurion, s nímž se v životě setkal. Při pohledu na důstojníka jemuž mohlo být na nejvýš něco málo přes 20 let. Se neubránil dojmu, že voják tak nezralý, musí vděčit za své povýšení pouze přímluvě nějakého mocného patrona. Jenomže vyznamenání, která se Katonovi houpala na výstroji, zřetelně dokládala, že si svou hodnost poctivě vydřel. Podle všeho se v něm skrývalo daleko víc, než se zdálo. Za to centurion Makro působil už na první pohled jako zkušený voják se vším všudy. Byl zhruba o hlavu menší než jeho přítel a asi o patnáct let starší. Postavu měl statnou jako bík a po mohutných rukách i nohou se mu táhla řada jizev po zhojených zraněních. Díval se na svět pronikavýma hnědýma očima, ale v jejířky vrásek v jeho tváři vroubené tmavými vlasy naznačovali, že dokáže projevit i značný smysl pro humor. Kapitán se s lehkou závistí znovu zadíval na mladého důstojníka. Pokud se kato přižení do senátorské rodiny, bude mít do konce života vystaráno. Čekají ho peníze, společenské postavení a kariérní postup. Nicméně bylo zřejmé, že mladého centuriona a krásnou Julii spojuje upřímný cit. Den spolu vycházeli na palubu v lásky plném obětí, sledovali přes trpětivou vodní hladinu zapadající slunce. S příchodem večera se Horus zastavil souběžně s pobřežím a spustil kotvy. Předtím proplul kolem jedné ze zátok, které kapitán důvěrně poznal během mnohaleté služby na lodích křižujících středomoří. Posádka i cestující na palubě se zadívali ke břehu, na němž se tyčily k obloze hory a kopce. Působivě ozářené posledními paprsky slunce, které se už blížilo k obzoru. Kousek od moře se nacházel rozlehlý statek, k němuž se v nastávajícím soumraku vraceli po celodenní práci na polích, v hájích a na venicích dlouhé zástupy otroků. Vyčerpané postavy se pomalu šouraly kupředu do svých ubikací pod dohledem dozorců, kteří je popoháněli ranami holí a byčem. Kato ucítil, že se Julia vedle něj zachvěla a otočil se k ní. Je ti zima? Ne, ale děsí mě tamto. Dívka ukázala k posledním otrokům, kteří vcházeli do své ubikace. Jakmile se ocitli uvnitř, dozorci za nimi zabouchli vrata a zajistili je závorou. Takový život musí být pro jakéhokoliv člověka hotové utrpení, Vždyť vy máte v Římě taky otroky. samozřejmě, ale dobře se o ně staráme a dopřáváme jim i určitou míru svobody. Tihle chudáci jsou na tom mnohem hůř. Od slunka do slunka dřou, ale jejich páni se k ním chovají hůř než ke zvířatům. Kato se zamyslel. Takhle dopadá většina otroků, odpověděl po chvilce. Ať už pracují na statku v dolech anebo na stavbách. Jenom některým z nich se poštěstí žít v takové domácnosti, jako je ta tvoje. Nebo podstupovat výcvik v gladiátorských školách. V gladiátorských školách? Julia se na ně zadívala se zvednutým obočím. Poštěstí? Jak můžeš považovat za šťastného člověka, jehož stihne takový osud? Kato pokrčil rameny. Ten výcvik je těžký, ale když ho absolvují, žijí si docela dobře. Jejich majitelé se o ně dobře starají a nejlepší bojovníci si přijdou i na slušné peníze. Žijí si na vysoké noze, dokud nezemřou v aréně. Ano, ale vystavují se zhruba stejnému riziku jako všichni vojáci v legích. Jenomže oproti většině jsou na tom mnohem líp. Když přežijí dostatečně dlouho, můžou získat svobodu a odejít na odpočinek jako svobodní muži. Tohle se podaří jen málo kterému vojákovi. Do prdele. Máš pravdu, zamručil Makro. Možná ještě není pozdě dát se na dráhu gladiátora. Julia se na něj nechápavě zadívala. A tohle nemůžeš myslet vážně. Proč ne? Když už mám zabíjet lidi, ať jsem za to aspoň slušně placený. Znechucený výraz v Julíně tváři senátora Sempronia rozesmál. Nevšímej si ho, ceruško, centurion makro vtipkuje. Bojuje přece za slávu Říma a ne kvůli otrockému váčku plnému zlata, i kdyby byl naditý k prasknutí. Mak rozvedl obočí. Kdo si tu dělá legraci? Kato se pousmál a znovu se otočil k pobřeží. Ohrazený pozemek s přístřešími pro otroky se rozkládal na úbočí kopce, jenž se vypínal nad zátokou a vypadal jako nezhledná skvrna. Všude panovalo ticho a klid a jedinou známkou života byla svítící pochodeň nad bránou a rozmazaná silueta strážného, který hlídal muže nahnané dovnitř. Tohle byla odvrácená strana otroctví, od která zůstávala utajená většině římanů. Především těm urozeným, jako byli Sempronius a jeho dcera. Navonění otroci ve stejnokrojích, kteří sloužili v bohatých domácnostech, se nemohli srovnávat s ubohými troskami, které dřeli do úmoru v pracovních táborech, nikdy se pořádně nenajedli a jejich dozorci je krutě trestali za každou známku vzdoru. Byl to příšerný život. Ale říše i všechny ostatní civilizované národy, které Kato poznal, na otroctví závisely. Vytvářelo jejich bohatství a krmilo davy lidí ve městech. Kato ho považoval za děsivý projev propastných rozdílů, které osud zaséval mezi lidi. Na otroctví i na všechny výstřelky s ním spojené pohlížel jako na zhoubu lidstva, ale připouštěl, že prozatím je toto uspořádání nezbytné. Náhle Kato ucítil pod nohama slabé chvění a okamžitě sklonil hlavu k prknům, na nichž stáli. Do prdele, zavrčel makro. Cítil jsi to taky? Julia se pevně chytila Katonovi ruky. Co to bylo? Co se děje? Po celé lodi se rozezněl překvapený a vyděšený pokřik a posádka i cestující klopili oči k palubě. Nejspíš jsme najeli na mělčinu, poznamenal Sempronius a pevně se chytil zábrdlí. Kapitán zavrtěl hlavou. To je nemožný, na to jsme moc daleko od břehu, tyhle vody znám. Nejmíň v okruhu 50 mil žádná mělčina není. Přísahám. Vážně. <h> Podívejte. Tamhle na moři, Kapitán z prutka zvedl paži a všichni se zadívali do míst, kam ukazoval. Měli pocit, jako by se tam mořská voda nezvykle chvěla. Třes paluby a vodní hladiny pokračoval ještě chvilku, ale všem se zdálo, jako by to trvalo celou věčnost. Několik lidí padlo na kolena a začalo se úpěnlivě modlit k bohům. Kato se vzal Julii do náruče a zadíval se přes její temeno na svého přítele. Makro opětoval jeho pohled se zaťatými zuby a sevřenými pěstmi. Kato měl dojem, jako kdyby poprvé v životě zahlédl v jeho očích strach. Přitom horečně uvažoval, co se to vlastně děje. Mořská příšera, poznamenal starší centurion tiše. Mořská příšera, opakoval Kato. No jasně. U všech všudy, proč se jenom kejvnul na cestu po moři. Po chvíli chvění z čista jasna ustalo. Hladina se přestala třást a Horus se už zase nevzrušeně houpal na obvyklých mírných vlnách. Na lodi zprvu nikdo ani nedutal, jako by všichni očekávali, že se podivný úkaz zase zakrátko vrátí. Teprve po několika minutách si Julia odkašlala a zeptala se Katona, myslíš, že je to už pryč? Ať už to bylo cokoliv? Nemám tušení, odpověděl tiše mladý centurion. Těch několik slov v ostatním stačilo, aby se probrali s ohromení. Makro pomalu zhluboka vydechl a kapitán lodi se otočil od cestujících ke kormidelníkovi, který mezi tím pustil z ruky dlouhé veslo a ustrašeně se schoval pod ozdobný vějíř nad výstuží trupu na zádi. Loď se už začínala otáčet po větru. Co si u bohu hádu myslíš, že děláš? Vyjel na něj kapitán. Koukej mazat na místo a vrať nás do správného kurzu. Muž se rychle chopil vesla a kapitán se zlobně otočil k ostatním námořníkům. Zpátky do práce! Hněte sebou! Posádka se rozpačitě vrátila ke svým povinnostem a přitáhla plachtu, jejíž okraje se začaly třepetat. Chvíli loď plula proti větru, ale jakmile se kormidelník pořádně opřel do vesla, vrátila se do původního kurzu. Makro si nervózně olízl rty. Vážně je povšem. Kato soustředěně sklopil oči k prknům pod nohama a potom zaletěl pohledem k vodní hladině, která teď působila stejně klidně jako před začátkem otřesů. Nejspíš ano. Díky bohům. Julia přikývla, ale hned na to zděšeně vytřeštila oči, protože si vzpomněla na svou služebnou, která odpočívala na rohoži v kajutě, vyčleněné pro zímského senátora a jeho doprovod. Měla bych se podívat na že smíhu. Určitě se vylekala. Kato ji propustil z obětí a Julia se rozběhla po prknech k úzké hlávce vedoucí ke kajutám, které si zaplatili movitější cestující. Ostatní přebývali ve dne i v noci na palubě. Krátce poté, co Julia odešla se z pobřeží, ozval tichý křik a Kato, Makro i Sempronius se otočili k pevnině. I ve skomírajícím denním světle jasně rozeznávali postavy klopítající pryč od prostoru s přístřešími pro otroky obehnaného zdí. Vlastně spíš od toho, co z něj zůstalo. Zdi se zbortili a odhalili tak příbytky, které se skrývaly za nimi. Stát zůstali pouze dva, ostatní se proměnili v sutiny. Do prdelem. prohlásil Makros s pohledem upřeným na trosky. Co to asi bylo? Zemětřesení, odpověděl Sempronius. Určitě to muselo být zemětřesení. Jedno jsem zažil, když jsem sloužil jako tribun v Bythýnii. Země se začala chvět a ozýval se rachot. Trvalo to jenom chvíli, ale některé budovy se úplně rozpadly. Bortící se trosky rozdrtili všechny, kdo byli uvnitř. Při vzpomínce na prožitou tragédii se římský senátor zachvil. Zahynuli přitom stovky lidí. No ale pokud šlo o zemětřesení, proč jsme ho cítili tady na vodě? To nevím, Makrone. Obyčejní smrtelníci nedokážou pochopit činy bohů. Možná ne, namítl to. Ale jestliže se země zachvíje dostatečně silně, můžou se ty otřesy přenést přes vodu až k nám. To je pravda, připustil jsem Pronius. My jsme každopádně měli štěstí. Za to lidé napevněně pocítili božský hněv v plné síle. Všichni tři římané se pak ještě chvíli dívali z paluby pomalu plující lodě na zničené příbytky otroků, které se jim postupně vzdalovaly z dohledu. Zahledli, že ve zřícených troskách vypukl požár. Podle Katona ho určitě způsobil oheň z kuchyně, kde se připravovala večeře. Na vyděšené postavy všech, kteří zůstali naživu, dopadalo světlo plamenů šlehajících vysoko k potemnělé obloze. Hrstka lidí se snažila vyprostit z podsutin zavalené oběti živlu. Kato lítostivě zavrtil hlavou. Buďme rádi, Makrone, že nás to zastihlo na moři. Teď bych s těmi na břehu rozhodně neměnil. Aspoň za tohle bychom měli být vděční, Makrone. Jo, odpověděl Makrotiše. Proč myslíš, že jsou s náma bohové hotoví? Halubo, hej! Ozval se s čista jasna nad nimi naléhavý hlas. Kapitáne, Podívej se tamhle. Námořník, sedící obkročmu naráhnu těsně pod vrcholem stěžně, napřáhl volnou ruku k pobřeží, které se táhlo na západ od něj. Koukej porad hlášení, jak se sluší a patří, okřikl ho kapitán. Co vidíš? Námořník odpověděl až po krátké odmlce. Nejsem si jistý, pane. Nikdy jsem nic takového neviděl. Vypadá to jako nějaká zeď a táhne se to přes celý obzor. Blbost, člověče, to není možný. Přísahám, pane, přesně takhle to vypadá. Pět tomče. Kapitán přišel k boku lodi, vyhoupl se na provazový žebřík a vyšplhal se na stěžeň k hlídkujícímu námořníkovi. Tak jo, ty blázne, kde máš tu zeď? Námořník napřáhl ruku k obzoru, kde pomalu uvadalo světlo zapadajícího slunce. Kapitán přimhouřil oči, ale zpočátku skoro nic neviděl. Pak ale postupně přivykl světlu a konečně to spatřil. Na pozadí posledních zbytků slunečních paprsků se nad bořem táhl až ke kréckému pobřeží jakýsi tmavý pás. V místě, kde se dotýkal břehu, byla vidět pěna z divoce rozvířené morské vody. Diova matko, zamumlal kapitán s pocitem, že se mu všechny útroby mění v kusy ledu. Před horem se skutečně objevila mohutná hradba. Hradba z mořské vody. Ve vzdálenosti dvou nebo na nejvýš tří mil mířila podél břehu přímo k lodi přílivová vlna a uháněla větším tempem než nejrychlejší kůň na světě. Kapitola druhá Přílivová vlna? zeptal se Kato s vycřištěným pohledem. Jak velká? Jako ohromný útes, odpověděl kapitán. A že nese podél břehu přímo k nám. V tom případě musíme změnit směr, poznamenal Sempronius, uhnout z cesty. Na to nemáme čas. Náhle se všude kam sem dohlídnou, nevyhneme se jí. Senátor i oba centurioni v první chvíli jen vyděšeně zírali na kapitána. Nakonec opět promluvil Sempronius. Takže co teď? Teď? Kapitán se pronikavě uchychtl. Teď se pomodlíme, dáme s bohem světu a počkáme, až nás vlna zasáhne. Kato zavrtěl hlavou. Ne, tahle loď se přece musí dát nějak zachránit. Říkám, že to nejde. Oponoval mu zasmušile kapitán. Vy jste nevěděli, jak je ta vlna obrovská, ale zakrátko se o tom přesvědčíte. Všechny oči na palubě se otočily k obzoru. Kato si po chvilce všiml dlouhého souvislého pásu, připomínajícího stín. Zatím nevypadal ani trochu hrozevě. Kato si ho chvilku prohlížel a pak se otočil zpátky ke kapitánovi. V bouři jsi už plul, že? No jistě, jenomže bouřka je jedna věc a přílivová vlna něco úplně jiného. Nemáme sebe menší šanci. Kéci, zavrčel makro, popadl řeckého kapitána oběma rukama za tuniku a přitáhl ho k sobě. Vždycky je nějaká naděje. Přežil jsem spoustu bitev a zranění a rozhodně nemíním chcípnout v těch leneckách. Na druhou stranu nejsem námořník, to je tvoje práce. Narazili jsme na nebezpečnou situaci a ty ji musíš vyřešit. Takže koukej přijít s něčím, co nám poskytne co největší šanci na přežití. Je ti to jasný? Prohlásil a zatřásl kapitánem. Jasný! Řek se ošil pod centurionovým spalujícím pohledem a přikývl. Udělám všechno, co můžu. Tak se mi to líbí. Makro se usmál a pustil ho. Tak jo, můžem ti nějak pomoct. Kapitán nervózně polkl. Jestli ti to nevadí, uděláte nejlíp, když se budete držet stranou. Makro přimhouřil oči. Něco dalšího? Mohli byste se přivázat ke stěžní nebo k oporkám, až nás zasáhne vlna, nesmete vás do moře. Tak jo. Kapitán začal vydávat povely své posádce a námořníci se chvatně pustili do uvolňování kasacích pásů. Kormidelník na zádi se ze všech sil opřel do kormidelního vesla a otočil hora k zapadajícímu slunci. Co to dělá? podivil se Sempronius. Ten šílenec míří přímo k vlně. Kato přikývl. Dává to smysl. Přijít je nejodolnější část lodě. Pokud na vlnu najedeme kolmo, můžeme se přes ní zhoupnout nebo ji prorazit. Sempronius na něj upřel pohled. Snad máš pravdu, chlapče. Kvůli nám všem. Řekl senátor a odmlčil se. Kato se v myšlenkách vrátil k Julii a okamžitě zamířil klávce vedoucí ke kajutám. Cestou ještě zavolal na Makrona. Rychle se přivaš ke stěžni a vezmi sebou senátora. Kam to běžíš? Pro Julii a že smíju Na palubě budou ve větším bezpečí. Makro přikývl a zadíval se k obzoru. Teď už viděl vlnu zřetelněji. Po hladině moře se hnala vysoká vodní hradba, po jedné straně divoce spěněná, jak narážela obřeh. Pohni zatkem, katone! Mladý centurion se běhl po krátkých schůdcích do podpalubí, kde se nacházely úzké kajuty pasažérů, kteří zaplatili za cestu do Říma nejvíc peněz. Rychle odsunul plátěný závěs ve vchodu do Julíny kajuty a nahlédl dovnitř. Senátorova dcera seděla na zemi a v náruči držela Jasmíru. Katone, co se děje? Nemám čas na vysvětlování, odpověděl centurion, přistoupil ke své nevěstě, naklonil se nad ní a pomohl jí vstát. Jasmía se s výrazem zvedla ze země společně se svou paní. Pane Katone, vypravila z roztřesených rtů. Slyšela jsem, že je za to že nějaká morská příšera. Ne, není to příšera, prohlásil Kato příkře a popohnal obě dívky z kajoty na schody. Musíme se co nejrychleji dostat na palubu. Julia začala klopítat výš. Proč? Co se děje? Věř mi a udělej, co říkám. Odpověděl Kato a ohledl se po Na palubě vládl chaos a zděšení. Makro přivázal senátora k patě stěžně a rychle se snažil udělat totéž sám se sebou. Také ostatní cestující a členové posádky se horečně snažili najít vhodná místa, kde by se mohli připoutat k lodi. Kapitán přešel na vyvýšenou záď ke kormídelníkovi, opřel se s ním do dlouhého vesla a soustředěně se zadíval před sebe. smíja se zděšeně rozhlédla a napřímila se. Kato ji popadl za paži a rázně s ní zamířil ke stěžni. – Poběž, nemáme moc času. Jakmile dorazili k Macronovi a Semproniovi, Kato postrčil Julii a její služebnou kupředu, uchopil konec slana, kterým se Makro přivázal ke stěžni a zvedl oči. Okamžitě si uvědomil, že se přílivová vlna mezi tím výrazně přiblížila k lodi a dál uhání s větrem o závod podél pobřeží. Bleskově se otočil k oběma mladým ženám. Zvedněte ruce, zavilel. Chvatně jim přetáhl lano přes břicho, oběhl s ním stěžeň a jeho konec pak protáhl smyčkou kolem Makronova pasu. A co ty, mladý? zeptal se Makro nervózně. Potřebuju další lano, odpověděl Kato, vstal a rozhlédl se, jenomže všechny provazy už byly rozebrané. Pak se ale zarazil, protože zhruba 50 kroků od boku lodi zahledl cosi v moři. Z hladiny trčel vzhůru lesknoucí se vrcholek špičatého skaliska. Kato se na něj zadíval a zakrátko spatřil několik dalších kamenných útvarů. Vypadalo to, jako kdyby v těchto místech řádil nějaký záhadný proud podobný odlivu a obnažoval dosud skryté útesy a dokonce i část vraku nějaké staré lodi. Na okamžik se ho zmocnilo zděšení, ale hned na to se ozval vystrašený výkřik jednoho člena posádky a obrátil centurionovu pozornost zpátky k postupující přílivové vlně. Teď už ji viděli všichni lidé na palubě. Rozběsněná, lesknoucí se vodní hradba mířila přímo k horovi jako obrovská tmavá příšera s chocholem ze zvířené mořské pěny. Před ní nakrátko zahlédl bílá křídla Racka, osvětlená posledními záblesky zapadajícího slunce. Hned v zápětí pohltil nebohého ptáka stín postupujícího vodního valu. Katone! Centurion se otočil a zahlédl, jak se na něj Julia soustředěně ně dívá a natahuje k němu ruku. Okamžitě mu bylo jasné, že se už nestihne přivázet. Na to bylo příliš pozdě. Svezl se proto na palubu, natlačil se co nejvíc mezi Makrona a Julii a ovinul ruce kolem jejich ramen. Lehký vánek, který až dosud poháněl loď ku předu. Z čisté jasna ustal a plachta zůstala vyset na ráhnu jako stará schlíplá kůže. Po chvíli na ní ale postupující přílivová vlna natlačila prout vzduchu a prohnula ji opačným směrem. Nahora se řítila ohromná vodní hradba daleko vyšší než jeho stěžeň. Kato ji soustředěně sledoval, oči přimhouřené a zuby zaťaté a přitom cítil, jak se mu obrací žaludek. V tom sebou plavidlo z čisté jasna škublo, Příď vystřelila vzhůru a kolem Katona se rozezněl vyděšený křik, doprovázený duněním vody, uhánějící kolem hora. Pod skupinkou, která byla přivázaná ke stěžní a navíc se navzájem pevně držela, se paluba prudce zvedla do neuvěřitelného úhlu a zároveň celou loď zastínila obrovská vlna s divoce spěněným hřebenem. Katona na okamžik přemohl obdiv vůči neuvěřitelně impozantnímu výjevu, který se mu odehrával přímo před očima. V tu chvíli se však po palubě s křikem skutálel jeden člen posádky, narazil na poklop vedoucí do podpalubí, rozbil si hlavu a rázem zmlknul. Krátce na to horu svůj souboj s obří vlnou prohrál a sklouzl dozadu. Přes plavidlo se přehnal příval vody a zlomil stěžeň, k němuž byly římané přivázání asi deset stop nad jejich hlavami. Táhni do prdale, zařval Makro na přílivovou vlnu těsně před tím, než zaútočila na loď a zaplavila celou palubu. Kato narazil hlavou ostěžeň a v prvním okamžiku se mu před očima rozprostřela bílá mlha. Nadechl se a věkl, ale ústa mu okamžitě zalil prudký proud slané vody. Přitom se ho jakási ohromná síla snažila vytrhnout z místa mezi Julií a Makronem. Pevně se chytil lana, které měla senátorova dcera ovinuté kolem pasu a stuhlými prsty druhé ruky se chytil svého staršího přítele za rameno. V zápětí se loď převrátila a Kato jemuž se do uší nahrnula dunící voda, naprosto ztratil orientaci. Co si ho uhodilo a začalo s ním házet a cloumat. Uvědomil si, že je to některý z členů posádky. Námořník mu drásel zaťatými prsty obličej a zarýval mu nechty do tváří. Kato se bál, že mu neznámý zoufalec vyškrábe oči. A tak se pustil Makrona a začal s mužem zápasit ve snaze vymanit se z jeho sevření. V zápětí oba muže pohltila další vlna a odnesla je pryč od pahýlu stěžně dál na temné moře. Námořník se chvíli vzpouzel jako lev a usilovně bojoval o život, ale nakonec zmizel. Kato cítil, že jim rozbouřená voda neustále smíká a otáčí ho, a tak zavřel ústa a zadržel dech. Dlouho to ale nevydržel a instinktivně otevřel ústa, protože mu hruč spalovala nesnesitelná bolest. Do krku a plic se mu rázem nahrnula slaná voda a začala ho dusit. Bylo mu jasné, že jeho dny jsou sečtené. Přílivová vlna za sebou zanechala divoký vír. Ze spěněné klokotající vody se pomalu vynořil trup lodě. Chvíli se vznášel na třpitivé hladině a pak se pozvolna přetočil do správné polohy. Objevilo se postraní zábradlí a pak paluba, ale změněná k nepoznání, protože na ní téměř nic nezůstalo. Z vyřezávaného dřevěného boha hora zbyl jen rozeklaný pahýl. Stěžeň, lanový a plachta byly pryč. A zmizelo také kormidelní veslo, které sebou strhlo kapitána i kormidelníka. Voda začala odtékat z paluby odvodňovacími kanálky, ale Horus se dál převaloval z boku na bok. V jednu chvíli to dokonce vypadalo, že se znovu převrátí, ale nakonec se zastavil, vrátil se do původní polohy a zůstal se těžkopádně kolébat na vlnách. Hrdé a dobře udržované plavidlo se proměnilo v ubohý vrak. Ve vodě kolem něj se vznášely trosky ulomeného stěžně, zbytky ráhna a kusy lanový. Na hladinu vyplavalo několik bezvládných těl připomínajících staré hadry. Makro se naklonil do strany, usilovně zamrkal a pak se rozkašlal tak z prutka, až mu z úst stříkaly kapky slané vody, která mu předtím pronikla do plic. Nakonec potřásl hlavou a rozhlédl se kolem sebe. Na palubě se vzpamatovávala hrstka postav, které sice měly spoustu modřin a byly dezorientované, ale díky lanům jimiž se přivázeli k trupu lodi. Aspoň přežili. Makro vyzvrátil trochu slané vody a odplivil si na prkna, aby se zbavil odporné pachuti v ústech. Hnus! Otočil se a spatřil Sempronia. Senátor se na něj mátožně usmál, ale po chvilce se také dávivě rozkažlal. V zápětí vedle sebe Makro ucítil pohyb a otočil se. Naskytl se mu pohled na Julii, která měla tvář staženou do nepřirozené grimasy a také zvracela. Je všechno v pořádku, Julie? Ano. Samozřejmě, děkuju, zamumlala rozladěně, ale v zápětí stola. Kato, kde je Kato? Makro přejel očima palubu, ale po mladém centurionovi nebylo ani stopy. Pokusil se zapátrat v paměti a proniknout děsivou tmou, která ho pohltila, jakmile se přes loď převalila voda. Když přišla ta vlna, držel se mě, pak si už nevzpomínám. Kato ne! zavolala Julia do tmy a přitom se snažila vyprostit ze zajetí lan, která ji držela u pahýlu stěžně. Když dostatečně povolila, Julia z nich vyklouzla a napřímila se. Kato ne! Kam se spoděl? Makro se také pomalu zbavil silných provazů, postavil se vedle Julie a znovu se rozhlédl. Ale Kato, jako by se vypařil. Je pryč, Julie pryč, vyhrkla dívka a otočila se k němu. Ne, to přece není možné. Makro se na ní bezmocně zadíval a ukázal rukou na palubu. Je pryč. Julia zavrtěla hlavou, poodstoupila od něj a začala volat. Katone! Katone! Kde jsi? Makro ji chvíli sledoval, ale potom se otočil k senátorovi a pomohl mu vstát. Děkuju, zamumlal jsem pro newsy. Měli bychom se postarat o Jasmiu. Makro přikývl a sklopil oči ke služebné. Jasmia seděla zhrbená u pahýlu stěžně a hlava se jí bezvládně houpala podle toho, jak se poničené plavidlo kolébalo na hladině. Makro k ní poklekl a opatrně jí zvedl bradu. Dívčiny prázdné oči se dívaly, kam si dodály a v týlu se jí začínala rozlévat tmavá podlitina, viditelná i v chabém světle. Makro spustil ruku a s těžkým srdcem vstal. Má to za sebou. Zlomenej vás. Chudinka, zašeptal jsem Pronius. Je mrtvá? Julia se rozhlédla. To není možné. Vždyť byla přivázaná ke stěžni hned vedle mě. Je mrtvá, Julie, odpověděl vlídně Makro. Něco do ní narazilo, když se přes nás převalila vlna. Uvolněný prkno, kus stěžně. Mohlo to být cokoliv. Julia se překrčila před svou služebnou do podřepu, chytila ji za ramena a rázně s ní zatřásla. Jasmio, prober se, prober se, nařizuj ho ti, aby se zprobrala. Dívčina hlava se však jenom bezvládně rozkývala. Makrosy si klekl vedle zoufalé senátorovi dcery a vzal ji za ruce. Julie, je po ní, už tě neslyší. Nic pro ní nemůžeme udělat, na chvilku se odmlčil a zhluboka se nadechl, aby uklidnil své rozbouřené emoce. A pro Katona taky ne. Julia po něm střelila rozezleným pohledem, ale pak svraštila obličej, přitiskla si na něj obě dlaně a hlasitě se rozplakala. Makro jí váhavě ovinul paži kolem ramen a snažil se vymyslet něco, čím by ji utěšil. Na nic ale nepřišel. A tak oba zůstali tiše sedět před mrtvou dívkou. Poslední zbytky denního světla pomalu pohasínaly a mořská hladina poníž se přehnala přílivová vlna, se zvolna uklidňovala. Po chvíli makrováhavě vstal a zatahal Sempronia za ruká v tuniky. Měl bys na ní dohlídnout, pane. Cože? Senátor se krátce zamračil. Dosud se nevzpamatoval z nárazu vlny a stále nemohl pochopit, že zůstal naživu. Pak ale sklopil oči k dceři a přikývl. Ano. Máš pravdu dohlédnu na ní. Co teď, Makrone? Pane? Co uděláme teď? Makro se podrbal na bradě. Hlavně musíme udržet loď přes noc na hladině. Ráno uvidíme, jak si stojíme. To je všechno? Makro se zhluboka nadechl. Jsem jen obyčejný voják, pane, ne námořník. Ale udělám všechno, co bude zapotřebí. Je to jasný? Senátor se posadil vedle své dcery a objel jí kolem ramen. Makro se mezi tím narovnal a zaburácel na celou palubu. Koukejte vstávat, chátro! Dobře mě poslouchejte! Tuhle loď musíme zachránit! Zatímco se k němu včeru belhali vyčerpané postavy, Makro všechny příchozí přejížděl očima a stále doufal, že se odkud si s přítmí vynoří kato, živý a zdravý. Mezi muži, kteří se s vyděšenými nechápavými výrazy seskupovali kolem pahýlu stěžně. Však nebyl. Kapitola třetí Váš kapitán je mrtvej, oznámil zbytku posádky makro. Kormidelník taky. Kdo další je tady z velení? Námořníci si vyměnili zaražené pohledy. Nakonec váhavě vystoupil z řady starší muž. Já, pane, první důstojník. Umíš řídit loď? Doufám, že jo, pane. Mývám s kapitánem společný hlídky. Nebo jsem je mýval dokud. Muž mávl rukou k zádi a pokrčil rameny. Macronovi bylo jasné, že před ním stojí člověk, který utrpěl těžký šok, takže se teď na něj momentálně vůbec nemohl spolehnout. A tak jo, teď to vezmu do ruky já. A jakmile budeme schopný odplout, převezmeš službu ty jako kapitán. Dobře? Muž rezignovaně přikývl a opět pokrčil rameny. Makro se rozhlédl po palubě právě ve chvíli, kdy se přes bok plavidla nasáklého vodou převalila nízká vlna. Nejdřív musíme odlehčit loď, Pasažéři a posádka okamžitě začnou vyhazovat náklad. Teprve až nebudeme mít tak velký ponor, můžeme se vydat pryč. S čím máme začít, pane? zeptal se první důstojník. S tím, co bude zrovna po ruce. Mazejte do podpalubí a pusťte se do práce. Potom, co se loď pod náporem přílivové vlny převrátila, uložený náklad se dole navalil na dřevěný poklop zakrývající průlez do podpalubí a úplně ho zničil. Makro a členové posádky tedy nejdříve odstranili roztříštěné zbytky poklopu, odnesli všechna poničená prkna k boku lodi a vyhodili je do moře. Centurion se pak v houstnoucím šeru naklonil přes okraj průlezu a zadíval se do podpalubí. Spatřil chaotickou změť popraskaných amfor, pitlů s všenicí a balíku látek. Pokud námořníci před vyplutím ukládali všechno zboží podle nějakého řádu, teď už tomu nic nenasvědčovalo. Kromě toho šplouchala v celém skladovacím prostoru voda. Tak jo, dáme se do práce. Vybídl své pomocníky makro. Popadněte všechno, co se vám ocitne pod rukama a vyhoďte to do moře. Pak ukázal k nejbližšímu hloučku námořníků. Vy je čtyři do podpalubí. Ostatní od nich budou přebírat všechno, co jim podaj a vyhazovat to z lodi. Námořníci přehoupli nohy přes okraj průlezu, opatrně se spustili do podpalubí a váhavě došlápli na rozházený náklad. Makro si všiml několika malých dřevěných truhel trůnících na samém vrcholu hromady. Tyhle zmizej nejdřív. Jakmile se jedna z nich objevila na palubě, první důstojník se na ní podíval a nervózně polkl. Pane, tohle vyhodit nemůžeš. Jo, proč ne? Ty truhly patří jednomu římskému senátorovi. Je v nich vzácný koření. Dost drahá záležitost. To je zlý, opáčil Makro. Taky popadni a vyhoď. První důstojník zavrtil hlavou. Nepne, za tohle nechci nést zodpovědnost. Centurion se s povzdechem předklonil, zvedl truhlu, došel k boku lodi a vyhodil ji do moře. Při pohledu na důstojníkovu zděšenou tvář si neubránil pobavenému úšklepku. A je to. Vidíš, nakonec to není tak těžký. A vy ostatní se dejte do práce. Kašlu na to, jak cený věci to jsou, všechno půjde do moře. Je to jasný? Námořníci v podpalubí se poctivě dali do díla a začali vyzvedávat uvolněný náklad na palubu, kde už stáli připravení jejich druhové a vyhazovali ho do vln. Makro se vrátil k prvnímu důstojníkovi a stišil hlas. Jestli ti to nevadí, moc by mě potěšilo, kdyby s nám při zachraňování svý lodě píchnul i ty. Důstojníkovi neunikl Makronův vážný výraz. Rychle proto přikývl, se skočil do podpalubí a začal pomáhat ostatním. Tohle je už mnohem lepší, poznamenal Makro. Zatímco námořníci vytahovali na palubu truhly a promočené balíky látek, přistoupil k Makronovi Sempronius s Julií. Senátor si odkašlal. Můžeme nějak pomoct? Jasně, pane, víc rukou udělá víc práce. Jestli se námořníci začnou ulejvat, pořádně je nakopej do zadku. Tu loď musíme odlehčit co nejdřív. Postarám se o to. Děkuji, pane, řekl Makro a otočil se k Julii. Možná by se směla schovat na zádi. Julia vzdorovitě zvedla bradu. Ne, nikde se schovávat nebudu. Můžu vám taky pomoct. Makro zvedl obočí. Je mi jasný, co pro tebe Kato znamenal. Chci ti dát příležitost, abys pro něj mohla truchlit. Kromě toho tohle je práce pro chlapy. Akorát bys překážela bez urážky. Vážně? Julia přimhouřila oči, schodila si z ramen promočený plášť a nechala ho volně sklouznout na prkna. Potom se zhoupla do podpaluby, se zasupěním zvedla jednu struhel a předala ji námořníkům na palubě Makros se na ní zadíval a pokrčil rameny Jak chceš? A teď se půjdu postarat o mrtvý Prohlásil Makros odhodlaným kamenným výrazem Proč? Podivil se Sempronius Řekl bych, že na pohřební obřady teď zrovna nemáme čas Musíme odlehčit loď Hodíme je do vody stejně jako ten náklad Odpověděl Makro váhavě jsem na smrt zvyklý, takže se toho ujmu sám. Dovody. Senátor zaletěl pohledem k pahýlu stěžně, pod nímž ležela schoulená Jasmíja. I? Ano, pane. Přikývil se smutným výrazem makro. I? Takové neštěstí, vzdychl zamyšleně Sempronius při pohledu na dívčinu bezvládné tělo. Moc dlouho si života neužila. Byla na světě díl než spousta jiných lidí, a mohla umřít i daleko už. Makro se ve vzpomínkách na chvíli vrátil k obležení palmírské citadely, kde se s Jasmíjou setkal poprvé. Kdyby tehdy citadela padla, povstalci by všechny vojáky i civilisty ukryté uvnitř mučili nebo znásilnili a pak bez milosti zabili. Ale senátor měl pravdu. Jasmíja zemřela příliš brzy. Právě když jí světla naděje na lepší budoucnost. Makro si povzdychl a zamířil po prknech k dívčímu tělu, dosud přivázanému k pahýlu stěžně. Sklonil se, vytáhl dýku, rychle přesezal pevné lano a odhodil ho stranou. Dýku zase schoval a vzal Jasmíju do náruče. Její hlava se mu bezvládně pohupovala na rameni, jako by dívka pouze spala. Makro pomalu došel k boku lodi a zvedl tělo nad zábradlí. Naposledy se podíval na Jasmíjinu mladou tvář pak tělo pomalu spustil co nejníž k hladině a nakonec si nechal se šplíchnutím sklouznout do vody. Ta ještě chvíli nadnášela dívčiny vlasy a šaty, ale potom se přihnala vlna, přitlačila mrtvolu k boku lodi a pak ji odnesla kamsi pryč, mimo makronů v dohled. Centurion zhluboka vzdychl, otočil se a vydal se hledat další oběti nespoutaného živlu. Zůstali už jenom tři, protože ostatní těla mezi nimi i Katonovo. Odnesl po nárazu gigantické vlny proud vody. Při spomínce na svého přítele se makro zarazil. Kromě Katona neměl na světě nikoho, koho by považoval za člena své rodiny. Během let, která spolu odsloužili, začal na svého mladého kolegu pohlížet jako na bratra. Teď byl mrtvý. Makronovi sevřel srdce zvláštní tupý tlak. Smutek přijde později, až bude mít čas ovšem přemýšlet. Chudák Kato, vždycky tu vodu tak nesnášel. Se smutným zavrtěním hlavou se otočil k poslednímu tělu. Patřilo hubenému obchodníkovi, který se nalodil v Cézareji. Se zasupěním ho zvedl a odhodil co možná nejdál od lodi. Potom zamířil zpět k průlezu do podpalubí, aby pomohl s odlehčováním lodi. Kato měl pocit, že mučivá bolest, která mu spalovala plíce, už nikdy nepoleví. Oči mu začala zastírat černá tma, ale právě v tu chvíli zahlédl v tmavé vodě nad sebou světlou skvrnu. Z posledních vyhacínajících sil začal máchat nohama a s náhlým přívalem naděje, pak sledoval, jak se světlá skvrna zvětšuje. Uvědomil si, že míří k hladině. A právě když pálivý pocit v plicích dosáhl takové intenzity, že Kato málem ztratil vědomí, zaútočil mu na uši ohlušující dunivý zvuk a hlava se mu vynořila nad hladinu. Okamžitě začal zmučeně lapat po dechu a vykašlávat z plic mořskou vodu a přitom se usilovně snažil kopat nohama, aby se udržel na hladině. V první chvíli nemohl vůbec popadnout dech a tak jenom sípavě hekal. Navíc mu do úst i celého obličeje stále šplíchala voda a nutila ho k dávivému kašli, z něhož se mu zvedal žaludek. Oči ho pálily natolik, že je radši nechal zavřené a snažil se šlapat vodu po slepu. Tunika a těžké vojenské sandály na něm ještě víc stěžkly a omezovaly ho v pohybu. Katonovi se při té příležitosti myhlo hlavou, že kdyby měl na sobě ještě nějaké další svršky, nepochybně by se utopil. Po chvíli se mu podařilo uklidnit dech a srdce mu tolik neuhánělo, takže už v uších neslyšel jeho zběsilé bušení. Nakonec se odhodlal otevřít oči a rozhlédl se po zvlněné hladině kolem sebe. Zpočátku neviděl nic jiného než vodu, ale pak otočil hlavu a v dálce zahlédl krécké pobřeží. Měl však dojem, že ho od něj dělí spousta mil a pochyboval, že dokáže doplavat tak daleko. Pak ho co si šťouchlo do boku, Vyděšeně se otočil a na hladině vedle sebe spatřil houpající se ráhno, na němž zůstal cár plachty a zbytky lanový. Kato si hlasitě oddychl, chytil se dlouhého kusu dřeva a opřel se o něj. Zatímco se pak vznášel na hladině, důkladně se rozhlédl. Moře kolem něj bylo poseté troskami hora a mezi nimi plavalo několik mrtvých těl. V tu chvíli ho přepadlo děsivé podezření, že je jediný člověk z celé obchodní lodi který to děsivé neštěstí přežil. Všechny ostatní nejspíš pohltilo moře, když se přes hora převalila přílivová vlna. Makro, Julia, její otec Jasmina. Všichni jsou mrtví, pomyslel si Kato v návalu paniky a zmučeně zasténal. Náhle k němu dorazila další vlna a lehce ho nadzvedla. Díky tomu zahlédl loď, nebo spíš její torzo, jak se v dálce těžkopádně kolébá na hladině. Stěžeň a zadní vaznici podle všeho zlikvidoval ničivý příval vody. V houstnoucím šeru Kato zahlédl na palubě pouze hrstku klopítajících postav. Pokusil se na ně zavolat, ale vypravil ze sebe pouze jakési bolestivé zakrákání. A hned na tomu do obličeje již plýchla další vlnka a zalila mu ústa vodou. Po krátkém záchvatu Kašle se znovu pokusil zakřičet, ale bez Nakonec tedy začal kopat nohama jako o život, protože se ho při pohledu na stále temnější oblohu zmocnil strach, že ho lidé na lodi neuvidí. Nejspíš ale mají dost svých vlastních problémů, takže na pátrání po někom, koho považují za mrtvého, nemají čas. Kato se roztřásl. Voda už byla dost chladná a on neměl tolik sil, aby v ní vydržel celou noc. Pevně se vzel dřevěné ráhno a zamířil k horovi. Šlo to pomalu ale představa záchrany mu dodala netušenou sílu, která mu umožňovala pokračovat po zvlněné hladině k plavidlu. Přesto mu připadalo, že plave příliš pomalu a neustále se bál, aby okolí nepohltila úplná tma a on nestratil loď z dohledu. Postupně se přiblížil k cíli. Obloha už mezi tím úplně potemněla, ale hvězdy mu poskytovaly tolik světla, že na šedočerné hladině stále rozeznával obrys lodi. Kousek od ní se opět pokusil zavolat o pomoc, ale jeho sípavé kvílení se ztrácelo v hlasitém šplíchání vody oboky plavidla. Těsně před horem narazil do dřevěné truhly, která plavala na hladině. Odsunul ji z cesty a pokračoval ku předu. Po chvíli se nad ním objevila dvojice supících mužů, kteří mezi sebou vlekli obrovskou amforu. Na tři zamručil jeden z nich a oba pak nádobu rozhoupali. Kato ten hlas okamžitě poznal. Ale než se stačil ozvat, uvědomil si, že těžká nádoba dopadne přímo na něj. Počkejte, věkl sípavě a začal horečně mávat rukou, aby přilákal pozornost mužů na palubě. Dejte tu věc pryč. O co to do prdele znamená? Ozval se přes okraj paluby makro. Kato, ne? Seš to ty? Ano, ano, dejte tu amforu pryč, než mi ji hodíte na hlavu. Co? Jo, aha, no jasně. Makro se otočil ke svému společníkovi. Končíme, postav tu amforu na palubu, pěkně, opatrně. Kato, počkej tam, přinesu ti lano. Kam bych asi šel, zamručil Kato. nedlouho se nad zábradlím objevil obrys Makronovy postavy a hladinu rozčeřilo lano. Prochladlý Kato se chvíli snažil nahmatat stuhlými prsty jeho konec. Když ho konečně našel, chytil se ho tak pevně, jak mu ochabující síly dovolili. Můžeš, zamumlal skrz zaťaté zuby. Supící makro začal svého přítele vytahovat na laně z vody. A když se Kato přiblížil k palubě, natáhl k němu ruku, popadl ho za tuniku a přetáhl přes hrazení. Mladý centurion se s žuchnutím svalil na prkna a opřel se zády o zábradlí. Po vysilující cestě k horovin nemohl popadnout dech a s prvním závanem chladného větru na palubě se roztřásl po celém těle. Makro se při pohledu na svého zachráněného přítele neobránil zachmuřenému úsměvu. Ty teda vypadáš jako zmoklá slepice. Kato se zamračil. Nechápu, co je tady k smíchu. Tak to se moc nesnažíš. Mladík zavrtil hlavou, ale pak se rozhlédl po palubě. Když spatřil škody, které na lodi napáchala ničivá vlna a hrstku postav pracujících kolem průlezu do podpalubí, zaplavila ho hrůza. Julia. Kde je Julia? V bezpečí, mladej, a její otec taky. Odpověděl Makro, ale pak se odmlčel a jenom si odkašlel. Ale Jasmia je pryč. Pryč? Mrtvá. Když se Horus převrátil, zlomila si vás. Přišli jsme o valnou část cestujících i posádky. Většinu z nich odnesla vlna a zbytek zabili nebo zranili různé věci, které se při té pohromě uvolnili. Takže Julii se nic nestalo. Zamumlal Kato s obrovskou úlevou. Zhluboka se nadechl a zvedl oči k Makronovi. Myslí si, že jsem přišel o život? Makro přikývl. Předstírá, že to nese statečně, protože je to senátorova dcera. Ale měl by si co nejdřív uklidnit. Pak musíme zase rozpohybovat ty lenecky, nebo tu chcípnem. Kato namáhavě vstal. Kde V podpalubí. Pomáhá vyhazovat náklad. A než mi to večteš, byl to její nápad, ne můj. Upozornil ho makro a otočil se k námořníkovi stojícímu opodál. Tak jo, a teď mi pomoz. Kato nechal Makrona a jeho pomocníka o samotě, aby mohli vyhodit těžkou amforu do moře a vydal se po palubě k otevřenému průlezu do nákladního prostoru. Cestou potkal Sempronia, který k němu zvedl oči a přitom se rozzářeně usmál. No to se podívejme. Myslel jsem, že jsi mrtvý, centurione. Senátor napřáhl paži k pozdravu a kato mu ji upřímně stiskl. Potom se Sempronius na mladíka dlouze zadíval a tiše pokračoval. Moc rád tě vidím, synu. Obávali jsme se nejhoršího. To já taky, odpověděl kato vyčerpaně. Bohové se mnou očividně ještě neskoncovali. Nejspíš ne. Jakmile dorazíme na souš, obětuju za tebe fortuně. Děkuji, pane, řekl Kato, kývl hlavou a zaletěl pohledem přes senátorovo rameno k průlezu do podpalubí. Ivet mě okamžitě poznal Julii, která se právě hrbila nad promočeným balíkem látky a snažila se ho zvednout na rameno. Omluv mě, pane. Poznamenal, pustil sem pro ruku a doklopítal k průlezu. Slezl dolů k Julii, chopil se balíku látky, aby jí s ním pomohl a přitom se lehce otřel o dívčinu paži. Julia ucukla a podrážděně vyhrkla. Zvládnu to sama, Pomůžu ti, Julie. Dívka úplně stuhla. Katone, zašeptala, aniž k němu otočila hlavu. Hm, samozřejmě. Julia upustila balík na zem, napřímila se, sprutka se otočila a vrhla se centurionovi kolem krku. Katone, katone, myslela jsem, se rty se mu zadívala do očí. Po chvilce zabořila hlavu do katonovy promočené tuniky a zarila mu prsty dozad. Centurion cítil, že se celá chvěje a v zápětí zaslechl potlačovaný vzlikot. Zlehka se odtáhl, aby se jí mohl podívat do tváře. To nic, Julie. Pšt, lásko, nemusíš plakat. Jsem naživu a v pořádku. Já vím, já vím, byla jsem přesvědčená, že si zahynul. Vážně? Zeptal se Kato a zvedl obočí. Náraz vlny skutečně přežil jen zázrakem. Pak vyloudil na tváři úsměv. Na mě si žádná vlna jen tak nepřijde. Julie ho pustila a uhodila do hrudníku. Tohle mi už nikdy nedělej. Slibuju. Aspoň dokud nenarazíme na další vlnu. Katone, okřikla ho. Nech to. Přerušilo je zakašlání. Když se oba otočili a zvedli hlavu, spatřili nad sebou na palubě Makrona, který se s rukama v bok a pobaveným výrazem v obličeji díval do podpalubí. Jestli jste už skončili, můžeme se zase vrátit k práci? První část noci strávili všichni, kdo přežili útok ničivé vlny vyhazováním veškerého nákladu, který mohli obětovat. Čím hlouběji pronikali do nákladního prostoru, tím byla jejich práce náročnější, protože naráželi na stále těžší a těžší předměty. Většinou byly rozházené a mnoho věcí se rozbilo, jak náklad při přechodu vlny narážel do trupu plavidla nebo do poklopu kryjícího průles. Usilovná práce všech lidí na palubě přinesla kýžené plody a horu ze zbavený zátěže postupně stoupal vzhůru. Když se ale námořníci dostali do samého nitra nákladního prostoru, přesvědčili se na vlastní oči, že do lodi pronikla spousta vody. Až se zbavíme zbytku těch krámů, začne mi vynášet ven a vylejvat, rozhodl makro. Tím se udržíme na hladině. První důstojník se podrbal na bradě. Jo, snad jo. Makro se k němu otočil s rozladěným výrazem. Nějaký problém? Samozřejmě, odpověděl námořník. Znělo to udiveně. Náklad je celý rozházený a Horus se převrhnul. Máme kliku, že se pak zase narovnal. Obrovskou kliku. Podle toho je vidět, tak dobře byl postavený. Ale utrpěl spoustu škod. Některý spoje jsou určitě poničený a jima se teď dostává dovnitř voda. Makro pokrčil rameny. No taky musíme vynášet rychlejc, než jak prosakuje do lodě. Můžeme to zkusit. Žádný můžeme. Prostě to uděláme, prohlásil makrotónem, který nepřipouštěl žádné námitky. Důstojník lehce přikývl. Jak říkáš, ale až to bude bezpečný, musím se jít dolů a zkontrolovat trup, jestli v něm nemáme nějaký trhliny. Pokud to bude možný, pokusím se je ucpat. Proč tam neskočíš hned? Ještě je tam dost uvolněného nákladu, Centurione. Vlny všude kolem nás se zvětšují. A kdyby se horuc moc naklonil do strany, mohlo by mě to tam dole rozdrtit nebo pohřbít zaživa. Nejdřív musíme vynést pokud možno všechno náklad. Máš pravdu. Pustíme se do toho, až bude dole bezpečnic. Pomůžu ti, řekl Makro. rozhlédl se po palubě a spočinul pohledem na roztříštěném pahýlu stěžně. Teď mě napadlo ještě něco. Pane? udržet loď. Na hladině je jedna věc. Ale jak ji rozpohybujem? Důstojník ukázal k boku lodi na dlouhé ráhno připevněné k hrazení. Musíme z tohohle vyrobit nové stěžení. Máme tu taky náhradní lana a jednu starou plachtu. A ze dřeva, který zůstalo z poklopu do podpalubí, dáme dohromady nový kormidelní veslo. Na manévrování to bude stačit, ale poplujeme pomalu. A pokud nás postihne nějaká další bouřka, pochybuju, že ji přežijeme, řekl důstojník a zachvíl se i kdyby nás přepadla jen poloviční vlna oproti tý, která nás už zasáhla. Musí to stačit. Jakmile to bude možný, vydáme se k nejbližšímu přístavu na Krétě. Důstojník se na chvilku zamyslel a přikývl. Matala je nejlepší. No takže do Mateli. Teď svátky do práce. Jakmile se ujistili, že jim už v nákladním prostoru nehrozí bezprostřední nebezpečí, přelezl první důstojník poslední zbytky nákladu a zamířil zaplaveným prostorem k boku. Makro se přikrčil a vydal se za ním vybavený balíkem staré plachtoviny. V podpalubí byla tma, protože tam nepronikalo téměř žádné světlo hvězd a neustálé skřípání prken spojené s duněním vody o trup lodi naháněli zkušenému centurionovi hrůzu. Tudy, zavolal na něj první důstojník, drž se za mnou. Jasně, o tohle se neboj. Důstojník pokračoval k zádi přes vnitřní žebrový plavidla a cestou ohmatával trup, jestli v něm neobjeví nějaké praskliny a díry. Čas od času se zastavil a požádal Makrona, aby mu podal kousek plachtoviny. Důstojník si pak ve studené vodě sedl do dřepu a usilovně se snažil nadspat plátno do štěrbin, které se během živelné pohromy vytvořily v trupu. Od zádi se po hmatu vrátili podél druhého boku k průlezu a když Makro plhal zpátky na palubu, celý prokřehlý a schvácený se svalil na prkna. Zabrání to dalšímu průsaku vody, zeptal se důstojníka. Pomůže to. Nic lepšího teď podniknout nemůžeme. Jakmile vyrobíme stěžeň a napneme plachtu, musíme sem poslat aspoň dvě hlídky, aby se střídali při vynášení vody. Dobře. Jednu z nich si vezmu na starost já, druhou dostane kato. A ty uděláš všechno, co umíš, aby tahle loď zůstala náhladěně a dopravila nás do přístavu. Důstojník si povzdechl: Vynasnažím se ze všech sil, Centurione. To si píš, protože jestli se potopíme a chcípnem, nadělám z tebe fašírku, prohlásil a plácl důstojníka po zádech. Teď se pustíme do toho stěžně. Členové posádky odvázali s pomocí římských důstojníků náhradní ráhno od hrazení a jeden jeho konec zapřeli opahýl původního stěžně. Makro a dalších pět mužů ho potom vstyčili za pomoci čtyř lan přivázaných k hornímu konci, zatímco první důstojník se dvěma silnými námořníky přidržovali masivní kládu dole. Kato na obě skupiny dohlížel. Provizorní stěžení se pomalu zvedl do vzpřímené polohy a Macronovi muži se pak chopili ještě dvou dalších lan, aby zůstal stát kolmo. První důstojník a jeho námořníci potom rychle připevnili nový provizorní stěžeň k pahýlu starého a ovíjeli spoj dlouhým silným lanem tak dlouho, dokud neusoudili, že teď už určitě vydrží. Odpočinek si však dopřát nemohli, protože bylo zapotřebí okamžitě přinést plátno a další lana a sestavit z dlouhých vesel nové ráno. Námořníci tedy nejdříve přinesli ze skladu starou plachtu a připevnili ji k narychlo vyrobenému ráhnu. Pak sklopili přes bok do vody provizorní kormidelní veslo a postavili k němu jednoho námořníka. A nakonec opatrně zvedli plachtu na stěžení. První důstojník s obavami sledoval, jak se do pleskajícího plátna opírá lehký vánek, ale pak vydal rozkaz plachtu napnout. Horus se pomalu vydal pozvlněné hladině k pobřeží, právě když na obzoru začaly vykukovat první sluneční paprsky. Teprve teď se všichni, kdo právě neřídili loď, vyčerpaně položili na palubu, aby si odpočinuli. Sempronius pohladil po hlavě a ramenou svou dceru, která se schoulila vedle něj, hlavu opřenou o jeho stehna a po chvíli ji přikryl pláštěm. První důstojník se ujistil, že noční provizorní opravy stačí k tomu, aby se loď ubírala ku předu a hned na to se ohlásil Makronovi a Katonovi. Plujeme podél břehu, pane. Do večera bychom měli dorazit do Mataly. Tam můžeme začít s opravama. Skvělá práce, usmál se na něj Makro. Zvládnul jsi to dobře. Důstojník byl tak unavený, že se ani nepokusil o nějakou skromnou repliku. Pouze přikývl, zamířil na kde udělil námořníkovi u kormidelního vesla několik pokynů a nakonec se opřel o hrazení. Makro si promnul ruce a zadíval se k vycházejícímu slunci. Slyšel jsi to? No večera budem v bezpečí na pevnině. Kat to neodpověděl, pouze se zadíval na vzdálené krécké pobřeží. Po chvíli protáhl ramena a promnul si krk. Bezpečí? To doufám. Makro se zamračil. Co zase máš? Nebo ti, že jsme tě vytáhli z vody a zachránili před smrtí? Za to jsem rád, řekl Kato a přinutil se k úsměvu. Ale myslím na to, že ta přílivová vlna naše loď skoro zničila. A jenom bohové vědí, co napáchala na krétě.